Čtvrtá sezóna Bluey rozproudila debatu v celé fanouškovské komunitě a hlavním důvodem je jediná scéna z finále třetí sezóny z epizody s názvem Překvapení. V ní vidíme záblesk do budoucnosti, kdy se dospělá Bluey vrací domů na návštěvu. Ahoj, mami. Bluey! Když zazvoní zvonek, starší bandit otevře a za dveřmi je štěně s vystřelovačem míčků, stejně jako Bluey v dětství. Tento okamžik způsobil mezi fanoušky Bluey velký rozruch. A dnes si projdeme všechno, co víme o Blueyně dceři. Kdo je, kdo by mohl být její otec a jaká ji čeká budoucnost. Začněme tím, co už bylo skutečně potvrzeno. Joe Broom, tvůrce Bluey, se objevil v podcastu a vyjádřil se k záhadnému štěněti. Řekl, že zpětně vzato měl to štěně asi udělat víc jako malou Bluey, aby bylo hned jasné, že je to Blueyna dcera, protože někteří diváci byli zmatení. Ale tady je klíčový detail. Broom o štěněti mluvil v ženském rodě, ne v mužském. To jedno slovo oficiálně potvrdilo, že Bluey má dceru, ne syna. A tím okamžitě vyvrátil všechny teorie, že štěně bylo Bingovo dítě nebo patřilo úplně někomu jinému. A teď přichází ta opravdu zajímavá část. Fandové dali tomuto štěněti jméno Indigo a upřímně, opravdu se to hodí. Indigo vystihuje jedinečnou barvu její srsti, hlubokou směs modrých a fialových odstínů. Navazuje to na tradici rodiny Healerových, kde jména odrážejí vzhled. Bluey je modrá. Bingo má skvrny jako bingo karta. A teď Indigo pokračuje ve stejném duchu. Jeden fanoušek to krásně vystihl, když poukázal na to, že jméno má na konci také slovo Go, což je tichý odkaz na bingo. Její plné fanouškovské jméno je Indigo Pampeliška, přičemž Pampeliška odkazuje na vzhled jejího ouška. Není to oficiální jméno potvrzené seriálem, ale fanouškovská komunita ho přijala natolik, že si žije vlastním životem. Pojďme se zaměřit na klíčovou otázku tohoto odhalení. Kdo je otcem Indigo? Než přejdeme ke kandidátům, vraťme se k překvapivé epizodě, kde jsou detaily, které většina přehlédla. Když dospělá Bluey navštíví bandita a Chili v rodinném domě, ve stejném domě, který málem prodali v díle s cedulí, bandit otevře dveře a nikoho tam nevidí. Ale pak uslyší zvuk. Velmi specifický zvuk. Zvuk vystřelovače míčků. Bandit už tohle jednou zažil. Podívá se dolů a tam je malé štěně, schované za dveřmi, připravené a nabité. Připravené lovit svého dědečka přesně tak, jak Bluey lovila jeho, když byla malá. Když postavíte ty dvě scény vedle sebe, mladá Bluey používá zvonek, aby vylákala bandita do pasti. A teď tohle štěně dělá přesně to samé. Jsou prakticky totožné. Jediné rozdíly jsou v tom, že bandit je starší a ten v kostýmu už není Bluey. To bylo úplně záměrné. Teď otec. Dva hlavní kandidáti jsou Jean-Luc a Mackenzie. A Joe Broom, jak jsme už zmínili, záměrně navrhl Indigo jako rovnoměrnou směs obou, jen aby všechny nechal hádat. Ale pojďme se podívat na skutečné důkazy. Začněme Jeanem Lucem, francouzsky mluvícím labradorem, kterého Bluey potkala v epizodě s kempováním. Jejich pozdější shledání bylo roztomilé, vrtěli ocasy. Očividně byli rádi, že se po letech znovu vidí. Ale tady je problém. Jean-Luc žije v Kanadě. Bluey žije v Austrálii. A víme z epizody s cedulí, že celá rodina Healerových se nedokázala ani přestěhovat z jejich ulice, natož opustit svou zemi. Navíc, i když Jean-Luc a Indigo mají podobné fialové odstíny srsti, mají jen velmi málo dalších fyzických podobností. Okaz, čenich, uši. Nic z toho výrazně neukazuje na Jean-Luca. Teď si pojďme promluvit o Mackenziem a tady to začíná být opravdu zajímavé. Když porovnáte Mackenzieho jako štěně ve vesmírné epizodě s Indigem, nelze přehlédnout jejich podobnosti. Oba mají huňatou srst na tvářích. Oba mají jedno ucho nahoře, druhé dole. Indigův čenich vypadá mnohem více jako Mackenzieho než Bluey a jejich ocasy jsou pozoruhodně podobné. Oba huňaté, zvláště na špičce, ale fyzické důkazy jsou jen částí, protože seriál už velmi dlouho tiše směřuje k vztahu mezi Bluey a Mackenziem. V epizodě Netopír, což je teprve 8. epizoda celého seriálu, se Mackenzie objeví v Blueyně snu. Je v té chvíli jediným členem, který není z rodiny, kdo se tam objeví. V epizodě Kůrkové lodičky Bluey a Mackenzie řeknou stejnou větu ve stejný okamžik. Vinton si hned dělá legraci, že se ti dva vezmou. Oba si na to stěžujou. Vždyť je jim teprve 6 let. Ale pak zasáhne Kalypso. A i když technicky vysvětluje vztah mezi kapitánem starších dětí a Miou, to, co říká, platí stejně tak pro Blueyho a Mackenzieho.
Pocity, které tiše rostly a už je nelze dál zadržovat. Na konci té epizody se 2 malé loďky přiblíží k sobě a dotknou se. V Bluey se nic neděje náhodou. Ten okamžik byl jako proroctví a Indigo, schovaná za těmi dveřmi s vystřelovačem míčků, může být důkazem, že se to proroctví naplnilo. Joe Broom nikdy nepotvrdil Mackenzieho jako otce. Je možné, že Indigoin otec je někdo, koho jsme ještě nepotkali a kdo se objeví v Blueyině životě v budoucí epizodě. Ale na základě všeho, fyzických znaků, povislého ucha a let tichého zbližování mezi Bluey a Mackenziem, důkazy ukazují spíš jedním směrem než jakýmkoliv jiným. Pojďme si říct, jak Indigo vypadá, protože její vzhled je jedním z nejpečlivěji navržených v celém seriálu. Je to štěně s modrou srstí, tmavším flíčkem na pravém uchu, světle hnědými vnitřky uší a světlejším čumákem. Její vzhled je výjimečný tím, kolik členů rodiny healerů v jejich rysech najdete při pozorném pohledu. Její čenich je podobný jako u Trixie, Muffin a Ponožky. Její šikmý čumák sdílí s Brandy a Bingem. Má Brandyny chomáčky srsti, Redleyho znaky a Bobovi bílé odstíny. A to ohnuté ucho, ten jeden detail, který se stále objevuje v debatě o otci, sdílí se Stripem. Když to všechno sečtete, Indigo je v podstatě živé rodinné setkání. Každá větev rodokmenu healerů v ní zanechala něco ze svého vzhledu. Ale postava, které se celkově nejvíc podobá, je Anna Chris. Indigové barevné schéma je napříč generacemi spojuje velmi záměrně. A navíc její fialové skvrny a žluté vnitřní uši ji opět spojují přímo s Bluey. Je to dcera své matky. Ale nese s sebou celou rodinu. Pojďme si říct, jaká by Indigo mohla být jako postava, protože kromě jedné krátké scény jsme ji nikdy neviděli komunikovat s někým. Tato scéna nám řekne víc, než byste čekali. Indigo se schovává za dveřmi s vystřelovačem míčků a používá stejný trik, jaký Bluey kdysi použila na bandita, což ukazuje, že po matce zdědila hravost a rošťáctví. Nestojí tam a nečeká, až jí někdo představí. Loví svého dědečka. V 6 letech dělala Bluey přesně to samý. Takže hned můžeme odhadnout, že Indigo je energická, kreativní a miluje dobrou hru, stejně jako její máma. Ale tady to začíná být zajímavé. Pokud je Mackenzie otcem Indigo, měla by mít jeho klidnou povahu, která by vyvažovala Blueyinu chaotičnost, což by z ní dělalo fascinující postavu. Někdo, kdo dokáže plánovat a být trpělivý jako Mackenzie, ale zároveň přesně ví, kdy spustit přepad s míčometem jako Bluey. Stojí za to se nad touto teorií zamyslet. Broom naznačil možnost, že by v budoucích sériích postavy zestárly a řekl, že by bylo opravdu hezké představit nové, mladší postavy, zatímco Bluey a Bingo by byly starší. A pokud k tomu dojde, mohlo by to být velmi zajímavé. Představte si dospívající Bluey na střední škole, jak navazuje nová přátelství a prožívá složité pocity dospívání. Její kreativita a přátelství by se dále rozvíjely. A někde po cestě, pokud je Mackenzie opravdu Indigin otec, by se mezi nimi něco změnilo. 2 děti, které protočily oči, když Vinton řekl, že se vezmou, nakonec skončí spolu. Série o dospívající Bluey by to mohla sledovat. A to malé štěně za dveřmi by pak působil jako vyvrcholení něčeho, k čemu seriál tiše směřoval celou dobu.